Takže čau lidi, já vás zdravím u nového videa a dneska na mám video ze hry Call of Duty Ghost a já tady nakecával a můžu se na ní vrnout. Promiňte lidi, že tady ta hra je trošku starší, tak za to se omlouvám, ale to je jedno a užijte si video. Tak pojď. Jo, tady to je jedno Call of Duty, který se mi hodně líbí. Pak se mi docela líbí Modern Warfare 3. Jo. Ale jako docela, myslím, že to je docela dobrá grafika, protože to je z roku 2013, ale GTA 5 taky vyšlo 2013 a má to dobrou grafiku, jak něco. Jo lidi, jestli chcete, klidně natočím video, jaký mám hry na PS-ku, abyste si pak mohli i vybírat. Ale ty vám můžu dát třeba na výběr teď jenom, že se vám dám na výběr to, jak se to jmenuje. Například jenom třeba z pár her, ty vám dám na výběr, jestli chcete víc videa z NHLka, nebo ty můžu natáčet i formuly, jo? Pak ještě třeba, co tam mám za hru nějakou dobrou. No pak mám třeba, jo, a GTA 4 nebo Toma Clancy'se a jo, lidi můžu říct, že můžu nahrávat i videa z PSPčka, což bude docela takový trapný, ale to je jedno. Počkej, kam to jdu, já musím vlastně zatím. Za Eliasem a Hashem. Hej. Azrael, lidi jdou. Jestli mi to schodíš. Jo, kdybyste si říkali, že jako mluvím, je to moje kočka. Hej, Azraeli, jdi do stodu. Azraeli, jdi dolů. Tak jméno, tohle bude video s Azraelem. Tak pojdeme to otevřít. Kde se řeši, dělej. Pojdeme to otevřít. Aha, to se otevírá samo. Tady to otevíráš ty a pak tady ty dveře jenom otevřít. A pak bude někde ve vesmíru, nevím ani proč. A to bude úplně hustý a bude to ve vesmíru. 3, 2, 1, go! Já tam nemám nic zvuka. Už si to pamatuju. No tohle je lehký si já pamatuju. Já si to klidně zapnu, ale teď ne. O 15 minut později. OK? Pohoda. OK. Tady se držíme jednou rukou a druhou rukou držíme kameru. Jo, teď musíme doletět někam tam do té díry, nebo jo, tam musíme doletět. Ona je tady tam. Mě se nikdy nepovedlo tam být dřív než ona. To prostě nejde, i když si myslíš, že jsi přední, ale prostě ne, ona tě vždycky před běhne. To je, když jdeš kamkoliv. A teď za chvilku začneme už střílet, ale teď ještě ne. To je strašně dobrý, jak levitujeme, prostě to se mi líbí na tady tom partu, strašně jak levitujeme. Chtěli otevřit to. Tak a teď jo, a ty nám ukazují, aby jsme tam šli. Já tam nepůjdu, protože vím, co se stane. Že pak nás tady napadnou ty debílci. Jo, pojď, dělej, pojď. A už jdou. Tohle je dobrý, jak úplně to zavřel a teď jak přiletí ta zbraň, za chvilku, ne, počkej, co, kde přiletí ta zbraň, otevři to, dělej, jo, počkej, teď jak se s ním budeme, jak musíme ho přetáhnout, se tu zbraň, pojď, a tohle dobrý, jak ho zabijeme. To nejde. Počkej. Ne, on mě zabil do prčic, to nešlo. Počkej, že to nebudu dělat znovu. Dobrý. Jo, tak to se nikdy nestalo, že mě zabil. Budu zabít rovnou. Počkej, jak se to dělá? Your right stick, aha, mi to tady ukazuje right. Já to dělám pořád levým a já jsem říkal, tyjo, proč to nejde, já to nějak pravím, no tak to je easy, ale. Dobře, teď už jsme to dali. OK.
Máme pistol, pohoda. To sice není pistol, ale no. Přebijem si ji, tak pojď. Jdeme tady všechny zabijat. To je strašně úplně epický prostě. Ne, dobrý, uslušení mrtvý, že no, dobrý. OK, pohoda. Jo, video z Call of Duty Ghost už jsem natáčela, ale to bylo jenom když jsem tam hrál to, když jsem tam nehrál story mode, prostě příběh. Ale teď hrajeme příběh, který mě docela baví jako hodně. Tady budeš teď čitka zase, něco zase hekuješ, jak se. Já na to kašlu a já už prostě jdu pozdě. Já tě trochu do nohy. Já ji zabiju, počkej. Nejde. Ach jo. Ale to jsou nějaký borci. Oh, tohle je ten dobrý efekt. Moc se jim nepovedlo na, je násilnou. Ale je úplně jak se tady pro něco por... No, tady toto je úplně hustý, jak se prorveme. Tyjo, tady divně jsme neumřeli ještě. Tady do levy to čau. My jsme ještě trefili, to bylo nejlepší. To je tak dobré. Pojď. Už je to kousek jenom. Dobrý. Pojď. Jsme tu. Jdeme. Jdem to otevřít teď. Počkej, jestli budu dřív než ona, tak jsem rebel. Oh, já jsem tady dřív než ona. Jsem rebel. Je to otevřené a teď to jde mnou střílet. Je to úplně vybuchne. To hoří. Já robí pohoda. Jak mi jste chytli. Neopouštěj mě, lásko. Ona, mně se dá, že už asi umřela. Nevypadá jako, že by žila. No my taky nevypadáme, že žijeme, ale hejbeme kamerou. Ahoj. To mě zajímá, jak to s nima skončilo. Ale rozhodně nepřežili. Je to běla, teď nám to ukáže. Teď se budeme zpátky do té fáze. Jak mi otevírali ty dveře. Halo? Dobrý, už jsem se bál, že to nenačte. To bylo dobrý. Oh, tak to bylo hustý. Pojď. Pojď, jdeme, zdráme, pojď. Ještě, pojď, jdeme, rašujeme. Pojďeme, ještě, pojď. Raš. Víno, to byla dobrá zkuzavka. Bokurka. Hej, počkej, ty kudy mám jít, tady jde nějaký to okno, ne? Nebo počkej, kudy mám jít? Ne, kudy to jdu, počkej, to vlastně tady nejdřív, to mě to nepustí. Aha, proto mě to nepustila, kvůli tady tomu. Že to nepůjdu znovu. Dobrý, už jsem aspoň tady. Já jsem myslel, že už je to okno nebo ty dveře, jak máme projít. Jo, a teď už to bude. Teď jsou úplně tohle ústý. Jak se prodáme to
A on tam píše, potřebuji nabíječ. Tak to nejde, musím tady tudy. Dobrý. To jsem to dal hned na druhý pokus, mi to trvalo docela dlouho. Jak tady přišel jen ten kulečník bez koulí. Pojďme. A ty po nás přijede ten, ne, Elias. A pak už bude první úkol. Jsem se koupil, jak je to dlouhý. A 10 minut, tak to bychom ještě mohli aspoň na termine. Já se zraním strašně hodně, to nevím. A teď tam přijde Elias. Jo, super, duper, čuper, káže. My vůbec nevidíme, prostě. Jdeme, pojď, dělej. Co objevíme u Eliase? Tady je Elias. Já jsem si, že viděl sám sebe, to bylo divný. No já nechci, aby to bylo tak dlouhý, tak já to udělám jen tady tu misi a pak kdy uděláme víc. Tohle byl takový ten úvodní part. Takže asi pro tady to video by to bylo všecko. Zanechte like, odběr a čus.